dal doprava a pak do Dámy a pánové, toto jsou vítězové 30. ročníku Bonver Valašské rally. Ještě níž, pojďte níž trošku. Níž tady k sobě, ať jste víc u sebe, tak to ono. Ještě nám zamávejte. Díky. Děkujeme, pánové, mějte se. Tady je hrozně ticho. Přesuní fanoušky. Honza Kopecký a Petr Starý. Vítězové 30. ročníku Bonver Valašské rally.